přesně. Dívej, já natočím. Tak jo, dobrý den. Dneska přesně hrajeme minihry. OK. Z... Přesně, já to nevidím! A to se... Co to je? Tohle je můj skin. Mám pár kavrouníků, omg. No, ty máš... Takže... tak zahráme si mi hru třeba... Hide and Seek. On se přejmenoval Hantýcík. Hide and Seek se jmenuje Guzhovok. Hej, on se přejmenoval... Oni se jí to nový minihry. No. Co to hrál zač? Co nový minihry? Dívej Halloween. Tady to bylo vždycky Hide and Seek. No. Si pamatuju, že tohle bylo vždycky Hide and Seek. Hej, jako to já to nic nevidím. Co to je za minihru? Co to je? Co to je? Nějaká skákačka. Jeeej, yeah, omysl... Co já mám dělat? Co mám dělat? Ty skáčeš parkour. Tam máme skočit do prcic, já tam se nemůžu vrátit. A co to je tady za minihru? Zkusím nějak vylíz. Já nevím, já. Hej, co to je za minihru? Je čary má. Na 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 na. Mám nápad, budu hrát přes cheater.